Pořád jsme parlamentní republika. Nejsme ani poloprezidentský, ani prezidentský systém. Ale bohužel je to ještě něco jiného, co je ještě důležitější, než to manko, ta nenaplněná ústava. A to je, prosím, spekulace, dovolte mi to tenkej let. Můžete mít na to úplně jiné názory. Naši lidé chtějí na tom hradě mít králem. Chtějí tam mít někoho, kdo ústava, neústava, je silný a vede. A pro mě to všecko začíná, já bych uměl začít, ale to bychom tady byli o 4 hodiny déle, u Ferdinanda Dobrotivého, u jinak nepochopitelné úcty, které požíval tento už trošku dementní stařík, ale byl to poslední korunovaný český král. Mohl bych mluvit o tom, jak jsme se strašně zlobili na Františka Josefa, který nesplnil svůj slib, nedal se korunovat. Kvůli tomu čeští poslanci 18 let se neúčastnili schůzí Říšské rady. Ta fascinace tou osobou na tom hradě tady byla prostě vždycky. No, ta poslední historie už srozumitelná a jistě vám známá začíná teda Tomáše Garrigua Masaryka. On se sešel jedinkrát, tuším 18. července 1918 prezidentem Wilsonem, to byl rozhodující, vlastně to byla rozhodující chvíle té jeho celé dlouhé anabáze. Ti dva v sobě našli zalíbení, oba se zajímali o Rusko. Wilson Masarykovi uvěřil, že opravdu té střední Evropě rozumí a tam zřejmě teda ve Wilsonově hlavě se zrodilo to rozhodnutí Rakousko-Uhersko rozdělit, což vůbec do té doby nebylo zřejmé. Čili Masaryk zažil silného prezidenta a to nikdo nemůže doložit. Já si myslím, že s touto představou se pomalu vracel do samostatného Československa. Přijel jsem 21. prosince. Traduje se, že ještě ve vlaku do kupé ho přišel navštívit jeho přítel z vídeňských let, básník Svatopluk Machar, a ukázal mu náčrt prozatímní ústavy. Masaryk na to koukal a prý řekl, tož to ne. Byl to slabý prezident, byl to prezident parlamentní republiky. Hned na poprvé tedy utkvěl jeho zrak na povinném věku prezidenta a ten byl vyšší než věk Eduarda Beneše, kterého Masaryk měl za svého jediného možného nástupce, a protože byl realista, byl starý a už taky nemocný, tak věděl, že tak hned tohle, ale i další prostě výhrady. Přijaly se změny, takzvaná prozatímní ústava z roku 19, ale pořád to nebyl prezidentský systém. A nebyl to ani samozřejmě prezidentský systém ústavní listině z února 1920. Masaryk se s tím nesmířil a hrozně dlouho mu trvalo, než pochopil, že nebude prostě československým Wilsonem. Když jmenoval první vládu, tak jí napsal vlastní rukou, co který ministr má dělat. A byl to prý Švehla, který ho občas vedl v pořádku a říkal, no, ale to nemůžete, nemůžete, vy nejste prostě prezident v prezidentském systému. Beneš. No, Beneš se vůbec v parlamentní politice nevyznal, nechtěl vyznat, dlouho byl nezařazený, pak mu to kolegové vytýkali, to nejde, my jsme prostě parlamentní republika, musíte být nějaké straně. Nakonec se dohodli, ale byl to takový kalkul, spíš matematický, že bude u národních socialistů, ale
Prostě nebyl to jeho svět. Parlamentní republika založená na systému teda volné soutěže politických stran, to nebyl Benešův svět. Ale on to nebyl ani Masarykův. Masaryk přece jak vstupuje do politiky. Jde ke staročechům, špatně. Mladočechům, špatně. Pak je zvolen za sociální demokracii, špatně. Pak si založí svoji stranu, ale je bohužel jediným poslancem té strany. Prostě pro naše prezidenty volná soutěž politických stran nebyl přirozený živel. Beneš už ve 30. letech měl ty představy, kolik má být stran a že to má být v ústavě. Že v ústavě bude stranotvorný princip a že vlastně to vyjde na 3 strany a ne víc. Úplné nesmysly z hlediska teda celé té koncepce volné soutěže. Neměl rád politické strany, ale prosím, teď výjímám Václava Klause, naši prezidenti nemají rádi politické strany ani dneska. Václav Havel, víte, jak v tom chudák lítal, jak jenom připomenu jeho vstup na půdu parlamentu 23. ledna 90, vstupuje tam s návrhem 5 ústavních zákonů. Všichni kolem, také já mu říkají, to je absolutně nemožné, nemůžeš přijít prostě a navrhnout a čekat, že ti to, a on byl přesvědčen, že mu to dneska schválí. A to byly důležité zákony. To byly zákony o názvu státu, o znaku. Debakl prostě. Dubček musel dodržovat jednací řád a musel to odmítnout. A Havel odešel prostě s prominutím jak spráskaný pes, ale on vůbec nepřijal to základní pravdy, jsme federace, že ty návrhy nejdřív musí do národních rad. Když tam budou schváleny, tak přijdou do federálního shromáždění, tam půjdou do odborných výborů, pak půjdou do politických klubů a pak teda teprve přijdou na plénum. Václav Havel si taky představoval, že je silný prezident a že prostě ráno tam přijde a večer odejde se schválenými ústavními zákony. To se prostě podobá tomu Masarykovu přístupu. Ale to se asi neví, ale už se to někde i napsal, Václav Havel podal demisi ten den. Dal to Dubčekovi, ale Dubček to strčil do kapsy a dělal, že nic nedostal. Byl strašně zklamaný. Vůbec to nepochopil. On se potom Václav Havel hodně naučil. A nakonec prostě se obklopil velmi kvalitními právníky, jako byl Klokočka, Vladimír. Dokonce jednu chvíli Havel se cítil se svými spolupracovníky na to, aby sepsali vlastní návrh ústavy. No, byl to nesmysl, protože návrh ústavy se těžko může prostě zrodit z pracovny prezidenta. Ale toto všecko prostě ukazuje, že i ten Václav Havel, ten systém parlamentní demokracie mu nešel pod kůži, že dělal zpočátku hrozné chyby. Ano, on se učil, to je třeba říct. Já jsem přeskočil, teď jsem o tom právě mluvil v rádiu dneska půl hodiny, Mnichov, pořád probíráme tu otázku, jestli jsme se měli bránit nebo ne, ale že se od března nesešel parlament, že se ve vládě nehlasovalo. Od března kterého roku? Co? Od března kterého roku? 38 se nesešel parlament. A dokonce jako vědomě, že nedopustíme politickou licitaci. Vláda nehlasovala, prostě v té chvíli byl Edvard Beneš silný prezident a všichni to akceptovali a vlastně jediný Petr Zenkl tenkrát namítal proti tomu, že se neschází parlament. Všechny ty kroky kolem Mnichova jsou neústavní, to vám nemusím říkat. Žádné prostě změny hranic nemůže dělat ani vláda, ani prezident, jenom parlament. Petr Zenkl tenkrát protestoval proti tomu a dokonce přestal chodit na schůze vlády a pak to bylo označeno za demisi.
Ten jediný měl za to, že tak závažná rozhodnutí nemůže dělat vláda, která navíc nehlasovala, prostě to všechno dělal prezident. No, ale my jsme s tím nějak už srozuměni. Budeme se asi ještě pár generací se budou někteří lidé přijít, jestli jsme se měli bránit nebo ne, ale to, že ta všechna rozhodnutí byla neústavní, prostě nikoho nevzrušuje. Není problém. Prostě k ústavě nemáme žádnou úctu. Pro nás to není to, co pro, skoro bych si troufl říct, obyčejného Američana, který ví, co je ústava, musí se jí i trochu naučit a tak dále. No takže, tak jsme skončili u Václava Havla. To nejenom ten neúspěch toho jeho vůbec prvního vstupu na parlamentní půdu, ale vážení přátelé, já jsem hluboce přesvědčen, že tam jsou ještě závažnější pochybení. Myslím si, že ten slavný rudolfínský projev, to sice nebylo proti liteře ústavy, ale bylo to proti duchu ústavy. Prezident je výkonná moc, je součást výkonné moci, on tu vládu jmenuje. On si musí najít jiné způsoby, jak dát najevo svoje výhrady, svoji kritičnost, ale prostě sepsout vládu, kterou jmenoval, to je proti něčemu, čemu říká můj studentík a dneska už šéf katedry Jan Kysela, říká tomu předrozumění ústavy. Měli by ti politici rozumět duchu i něco, co se do té ústavy dát nedá, ale bez čeho ta ústava nefunguje, nebo Václav Žák tomu říká ústavní konsenzus. To je ještě jako vlastně před tou ústavou. A když to tady není, tak se dějí takové věci jako rudolfínský projev, který můžeme, já jsem s tím vnitřně souhlasil, to jsem rád, že to řekl, ale pak mě začalo docházet, že to vlastně je proti duchu ústavy. Teď on je výkonná moc. On za tu vládu svým způsobem odpovídá. No, takže to, že nakonec parlament se rozhodl pro přímou volbu v důsledku neúplné ústavy, je jenom pokračování příběhu o tom, že Češi, Moravané, prostě chtějí krále. A není to teda problém jedné volby, která se, dejme tomu, podle třeba našeho mínění nepovedla, a je to daleko hlubší problém. Daleko hlubší problém. A samozřejmě bylo by asi lepší mít na hradě někoho jiného, ale nemizí to naše manko smyslu pro ústavu, pro význam ústavy. To s náma zůstává a my ho prostě, bychom nejradši na tom hradě měli krále, který žádnou ústavu vlastně nepotřebuje. Takže je to horší, než to na první pohled vypadá. A zdaleka to není jenom problém Miloše Zemana, je to problém naší politické kultury, našeho vztahu k ústavě a táhne se to s náma od samostatného státu. Nejméně, ne-li teda od vzdálenější minuty. Takže já děkuji. Petr Pithart tady velmi plasticky vylíčil, jak za tu složitou situaci je vlastně vina sama politická třída, protože jednak nepochopila důležitost a závažnost toho tématu, jednak se nejsou schopní organizovat a domluvit se, a když se na něčem domluvějí, tak se nejsou ochotní disciplinovat. My tam k tomu dojdeme určitě s problémy, kromě říšské výzvy,
intelektuálové, to je prostě těžký stavební politický materiál. A v tomto ohledu prostě volání lidí po přímé volbě bylo jako logické. A není to výsledek až toho rozčarování, které nastalo prostě po roce 2000, ale ta volání po přímé volbě prezidenta a posléze i po přímé volbě hejtmanů, starostů a tak dál, je prostě věc, kterou lidé vnímají jako možnou protiváhu té vyčerpané stranické mašinérie. To volání po prezidentu, který je volen přímý volbou, bylo vždycky nad 80%, už od 90. let. To je pro sociologa drastické číslo. Pak dokonce na 90%. To prostě v té každodenní politice nemůže vzít v úvahu jenom úplný pitomec, když to tak řeknu. To číslo tady je, a takže se budou hrát takové orientální tanečky, jak to udělat, aby jsme si hráli hru na přímou volbu a aby k ní nikdy nedošlo. A teď jsme tu hru hráli tak dlouho, až k ní došlo. Že pamatujeme si tu volbu v roce 2003, kdy sociální demokracii šlo o to, aby prostě nebyl zvolen Václav Klaus, tak udělali spoustu možných intrik a výsledek skončil, že byl Václav Klaus. Už se to udělat nedalo, tady vlastně to dopadlo tímhletím bizarním způsobem. Když už to tak ale dopadlo, tak je to tady prostě nějaký společenský fakt. A já si myslím, že z hlediska sociologického to není zas tak úplně marné za jednoho předpokladu, že ta přímá volba je vlastně výzva pro celou společnost, a nejenom pro ty intelektuální kruhy, ale pracovně řečeno i pro předbydlíky, aby vlastně trošku přemýšleli o té společnosti, o tom, kam to vede. Bez komunikace, informací, osvěty, veřejné diskuse, to přímá volba nejenom, že nemá žádný smysl, to je zjevně škodlivý instrument. A bez prostě tohoto to fungovat nemůže. Co je veřejnost, školomecký termín? Veřejnost je seskupení osob, který má předmět společného zájmu a komunikuje o něm, diskutuje o něm. Předmět společného zájmu a komunikuje o něm. Masa televizních diváků sedí před obrazovkama a řekne, podívejte se na toho blbce. Jo, nebo ještě se to furt nelepší, to je hrůza. Jo? To není veřejnost. To jako bez předmětu společného zájmu, bez nějakého tématu, kde ty odličtěné, odosobněné, nenáviděné instituce budou nadány nějakým smyslem, tak to nemá vůbec úlohu. Jestli politická třída potřebuje, aby lidi byli jako tupí ovce, jednou za 4 roky se dorazili k volbám, tak chápu, že to je svod v těch pozicích mocích, ale co pro Boha, ta veřejnost si to nechá líbit? Kroměřížská výzva se také snaží vlastně o 2 věci současně. Jednak ovlivnit prezidentskou volbu a jednak se pokusit nějakým způsobem, bych to řekl, oduševnit nebo občerstvit to politické prostředí, v které momentálně jsme, zavést debatu, širokou debatu a pokusit se navrátit alespoň nebo nastolit témata, ke kterým jsme se přihlásili po roce 89, respektive letos toho roku 89. Kroměřížská výzva není nezaujatá, kroměřížská výzva je zaujatá. To není průzkum veřejného mínění a organizování hlasů. Kroměřížská výzva je zaujatá ve prospěch západně orientované liberální demokracie, důrazem na lidská práva a hlavně na lidskou důstojnost. To druhé, to je to, co se tady vzalo totálně za své. Vidíme to dnes a denně všude kolem sebe.
lidská důstojnost je v prachu, to je prosmích. My jsme se už změnili teďko z pražské kavárny v pražskou lumpen kavárnu, to jste zaznamenali, to je teďko nová věc, už jsme lumpen kavárna a ono to bude dál prostě. Ta dehonestace lidí, kteří ani se neprojevují agresivně, pouze mají jiný názor, alternativní názor, to nemá jakoby meze. A pokud přichází z úst pana prezidenta, no tak samozřejmě to mohutně ovlivňuje společnost a dneska je skoro ostuda mít politický projev a nepoužít nějaké to sprosté, hrubé slovo. To potom je takové jakoby nevýrazné, to vlastně, co to je, jen tak jako mluvit. A mluvit krásně, to bude téměř trestné časem. Kroměřížská výzva nebude nijakým způsobem manipulovat volbu občanů. Ta podezření, která se objevila z řad novinářů, některých byla nedorozuměním. Ústředí nebo koordinační výbor, nebo ani nejsme nějak pojmenováni, kroměřížské výzvy nebude sama žádné preference dávat. Kroměřížská výzva chce zmapovat návrhy našich občanů ze všech koutů země. Tipy, nechat si dát tipy. I všechny potom poměřit s druhou částí kroměřížské výzvy a to je právě to své priority. To jsou priority těch hodnot, o které kroměřížské výzvě jde. Ty hodnoty jsem popsal, nech je samozřejmě víc. A naši občané se můžou projevit v tom, co z toho považují za důležitější. No, každý máme jiný názor, to není strana ani hnutí, každý jsme osobnost, individualita, můžeme to chápat trochu jinak, trochu posunutě. Někdo má možná za důležitější právě tu orientaci na západ, jinému může jít naše členství v Evropské unii, což teda není celé příliš vzdálené. Někdo zase se může bránit třeba té hrubosti, to už je to nebudu popisovat, prostě ty priority mohou být různé, ale ten základní program, ta základní orientace v materiálech kroměřížské výzvy je popsána. A když porovnáme potom ty kandidáty a pořadí kandidátů s těmi hodnotami, a pokud ti lidé, kteří budou vědět a dozvědí se prostřednictvím kroměřížské výzvy, že můžou mít podporu veřejnosti nebo části veřejnosti, tak nám vznikne pořadí lidí, kteří by byli ochotni kandidovat, kteří vyznávají nebo se staví za ty hodnoty, které máme na mysli, ale které si tedy vybrali občané sami nebo nějakým způsobem pojmenovali, seřadili. A potom s užováním tohoto pelotonu lidí může vzniknout jeden jediný kandidát, který by šel do prvního kola, dejme tomu. O tom ještě nemáme úplně přesně jasně, jak to budeme v této fázi navrhovat a také se necháme ovlivnit. A tento jeden kandidát by potom měl možnost se postavit proti, já nevím, jestli Zemanovi nebo kdo prostě projde prvním kolem a měl by podporu všech. Přímá volba prezidenta, přímá volba starostů, přímá volba kohokoliv je mýtus, který přežívá s velkou silou, jako demokratičtější než nepřímá volba. Já nevím, jestli se to povede někomu rukolapnými důkazy vymítit, ale soudím, že asi ne. Vždycky to má nějaký větší sex appeal. V české politice se přímá volba odehrála, ačkoliv ji nikdo nechtěl. Byla přijata, ačkoliv o ní nikdo nestál. Jako když, Michale, chodíš 8 let s holkou a pak už si ji vemeš, že už je to blbý s ní povídat. Ženíš se. Tak poslanec Benda zavelel a došlo k přímé volbě. Jednou jedinkrát měla přímá volba smysl v této zemi po roce 89, a to v době, kdy zárodek budoucí opoziční smlouvy ČSSD a ODS schválili volební zákon, který vlastně pojišťoval jejich výsostné postavení na věky, potlačoval malé politické strany. Protože v tom případě by ty velké strany vybrali celý bank, včetně volby prezidenta. Tehdy se dalo uvažovat o jakési racionalitě přímé volby prezidenta, který by svou legitimitu, řekněme, odvozoval nikoliv od velkých stran, uměle velkých parlamentních stran, ale z přímé volby. Ale kromě toho mihotavého okamžiku nebyla nikdy rozumným, slušným ani demokratickým řešením. To je první poznámka. Druhá poznámka je, že
Jestliže věříme spolu s Michalem Kocábem, že je to možné a že přijde Kiska, tak je to skvělá budoucnost. Ten člověk je opravdu silný, pevný, dobrý, ale do druhého kola proklous úplnou náhodou, aspoň si to myslím. Já bych na to tedy raději nespoléhal. Proto moje téma, nebo moje projekce, moje naděje v kroměřížské výzvě, když to exponuju, je trochu jiného druhu. Já to vyhrotím proto, aby to bylo srozumitelné. Je mi úplně jedno, kdo bude prezidentem. Ať je to Zeman. Jenom ten politický systém musí fungovat jinak. Protože český prezident, jak říkal Petr Pithart, správně není ten prezidentsko-systémový prezident, ale je prezident parlamentní republiky. A moje téma není proč, nebo že Zeman se pohybuje 2 roky na hranici trestného činu, zločinu proti ústavě, proti svému národu. Ale moje téma je, jak to, že ústavní systém, který ho obklopuje, nefunguje. Jak to, že prezident této republiky může v Číně polizovat botu tyranovi a mazlit se s ním a premiér vlády, která za něj odpovídá, zamumlá něco rozpačitého, že to pan prezident tak nemyslel a že se s tím sejdá, že to budou koordinovat. To je pro mě nepředstavitelné. Hachu musíme rehabilitovat. Jestliže pan Sobotka chodí na svobodě, promiňte mi to. On neunáší základní ústavní roli, to není jeho právo, to je jeho povinnost a on ji neunáší. To je jen příklad toho, proč si myslím, že ta osoba prezidenta není tak důležitá, jako spíš důležité je via prezidentská volba pozvednout, formulovat, koordinovat ty z nás, kteří se cítí být občany a nechtějí být pasivní. To je pro mě důležitější efekt, než komu ta volba nakonec padne. Berte na vědomí, že před Kiskou byli 4 prezidenti. Jeden horší jako druhý. Byl tam Mečiar, byl tam Šuster, byl tam Kováč, byl tam Gašparovič, hnůj. A tohle je to časové zpoždění, které potřebuje veřejnost na to, aby se nakonec rozhodla. A o tom Kiskovi nikdo nic dodnes neví. Jeho jediný atributy, které z něho udělali prezidenta, byly, že protikandidáti byli Čarnogurský, Kňažko a Procházka a že on byl milej, na rozdíl od nich. Takže nedělejte si, prosím vás, jako nesmyslný představy o tom, jak ten slovenský národ prozřel. Trvalo mu to hodně let, 3krát zvítězil v demokratických volbách Mečiar. Tečka. Pokud jde o Slovensko. Pokud, snad mi to jako Honza odpustí, ale musím být velice kritický k tezím, které on tady řekl. Ruml. Kde je? Tak čím lépe. Honzo, mluvím na tebe. Představa, že s kamarádama mluvit nemá smysl a s debilama se nebavím, je konec všeho. Jestli já budu za debily považovat lidi, kteří volili Kotlebu, Slovenskou národní stranu a Fica, tak debilové je 50% občanů Slovenské republiky. Jestli já budu považovat za debily voliče Miloše Zemana, tak debily je 50% elektorátu České republiky. Alebo nevím kolik, nejdete do procenta. Čili s kamarádama to nemá smysl a s debilama to taky nemá smysl. A potom pak co chceme? Jsme prohráli, ještě jsme ani nezačali. A teď přejdu k té kroměřížské výzvě. Shodou okolností, já to zkrátím na maximum. Já bych navrhoval, aby smyslem a cílem kroměřížské výzvy nebylo najít jméno prezidenta. Velice souhlasím s tím, co řekl Honza Kalvoda. Považujeme kroměřížskou výzvu za něco, co diagnostikuje stav
české společnosti, co poskytuje výsledek té diagnózy jako zpětnou vazbu, přičemž jedno i druhé vzniká v dialogu s občany, ne s profesionálními občany. Já už nejsem přítel občanské společnosti také. Ty lidé zakladají instituce, aby měli výplatu a aby se uživili. Ne všichni, ale jsou to profesionální občané. Ale náš elektorát jsou občané neprofesionální. To znamená, že jediná šance, kterou máme, je vlézt do terénu, v tom terénu se pohybovat kvalifikovaně, to znamená, že kolem nás musí být lidé, kteří mají schopnost tu diagnozu vytvořit, kteří mají schopnost tu diagnozu zpětně komunikovat s občany, kteří mají schopnost poslouchat, aniž by si dělali vlastní kampaň. Dialog, dialog, dialog. Jestli v tomhle procesu vypadnou 4 jména, 3 jména, 2 jména, tak jsme vyhráli. Nevypadnou-li, neprohráli jsme, protože ten dialog proběhl a je kultivující a má smysl. Jestli se kroměřížská výzva ujme takovéto role, nezmění ústavu za 1,5 roku, nezlepší fungování institucí v České republice za 1,5 roku, ale bude šance, že se tady objeví nějaký Kiska. O nic jiného nám nejde. Ale teď tu důležitou věc tam, kdo si naznačil, myslím taky Fedor hlavně, že jako musíme dávat pozor, aby jsme nepřišli o to, na čem nám nejvíc záleží. A to, na čem nám nejvíc záleží, je to, že se na nikoho se nemůžeme koukat moc z vrchu. Že demokracie znamená, že každý člověk v téhle zemi je občan především. A tak by jako se velmi slušelo se k lidem nemluvit moc ani o přiblblících a tak dále. Je to v legraci se to může říct, ale je to nebezpečí. Protože jakmile jsem... To je pracovní termín. Prosím? To je pracovní termín. Já vím, ale musí se na to dát zatraceně moc pozor, protože v okamžiku, kdybychom na tohle přistoupili, tak jsme ztratili to, o co nám jde. No, takže to, o co nám jde, není na prvním místě, po mně tedy na prvním místě je Putin nebo Západ, ale ještě důležitější je právě tohle, že to nemůže být jinak, než že k tomuhle dojde většina lidí v téhle zemi. To musí být náš úkol, ne úplně jenom je jakoby někam navnadit nebo natlačit. Ale zároveň bych velmi prosil o to, abychom se navzájem neschazovali. Jo? Písmo má takový moc hezký výrok písmo, který vždycky citoval Jirka Němec, ducha neuhašujte. Jo? Když se dělá brainstorming, tak se taky jak si zakazuje to, aby když někdo s něčím přijde, aby všichni udělali bůh. Dávejme si na to pozor. Tohle není dobré. Přímá demokracie je mimochodem přímá vydlažděná cesta k diktatuře, nic jiného. Ona může u nás mít podobu přímé volby, už dneska máme nakročeno k přímé demokracie ve skutečné podobě, která vždycky produkuje masu hlasující a milující a Führera. Tak funguje přímá demokracie. Ona tak fungovala v Číně, když Mao Tse-tung zavedl kulturní revoluci, on chtěl obejít to konfuciánské úřednictvo, ty články a rovnou velet mase. Tak to dělal Putin, přímá demokracie, přímo programem Putina. A tak to je bohužel u nás, kteří věříme v to, že lid hlasuje sice svým způsobem nemoudře. Je to bohužel u nás, to využívá Zeman, proto mimochodem jeho strana práv občanů se spojila s Úsvitem nebo s Okamurou, protože chce přímou demokracii u nás. Vůdce, lid. A to je, si myslím, velký omyl. A tady bych opravdu podepsal 5krát to, co řekl Fedor Gál, kdy končil tím svým násilným, náchylným apelem dialog, dialog, dialog. Tak já bych řekl,
používejme radši slovo diskuse, protože diskuse v tom antickém slova smyslu znamená společné přemýšlení. A to je to, co té společnosti citelně schází, je to vlastně jako pohodlnější nepřemýšlet. Jo. Takže bohužel ta česká společnost je postavena na dvou zhnilých pilířích. Ten jeden je mravní relativismus a ten druhý je kult konzumu. A vy přinášíte najednou tady prostě myšlenky, hromadu krásných, úžasných myšlenek a ta společnost, která vlastně vyšla z těchto pilířů, není vůbec napřímo. Ona konzumuje jenom tu virtuální realitu, kterou jim někdo prezentuje formou šikovného marketingu a my si myslíme, že to je teda ta skutečná realita, ale ona vlastně není. Takže pokud ta kroměřížská výzva bude mít tu ambici překonávat ty bariéry a vrátí se k tomu podstatnému, co tady v té společnosti dlouho chybí, a to je ta přímá komunikace, dialog, diskuse živých lidí, jo? Protože tím lajkováním a různými sítěmi a tak dále se to nedá nahradit. Ti lidi prostě spolu musí komunikovat, musí vznikat můstky důvěry, vzájemného respektu, jedně tak to může pokročit v nějaké obrodě, jak oni mluvil Honza Ruml. Já mu naprosto rozumím. A myslím, že to tato společnost vlastně jakoby dluží, jo? Že jsme si nechali nafackovat, dali jsme prostor těm, kteří tomu dali i dehonestující nálepky, tak je potřeba být ofenzivní. Ale ta výzva nemůže být jenom pěkně formulovaná nějaká manifestace nějakého společného postoje, ale musí za ní nasledovat konkrétní akce. A jenom skončím tím, že není důležité vyhrát každou bitvu, ale je strašně důležité nenechat se semlít. Nedat jim najevo, že jsme dobrovolně vyklidili hřiště a že jsme prohráli ještě předtím, než ta bitva začala. A jedna věc tady ještě nezazněla, myslím si, že to, já jsem čekal, že to řekne Jefim, tak děkuji, že jsi mi nechal prostor. Já myslím, že bychom vůbec neměli podceňovat to, že jsme pořád totálně ve sféře vlivu Ruska a že si tady vlastně z České republiky udělala svou leteckou základnu Čína. Možná jsem tím už otravný, že to říkám pořád už několik let, ale pokud si toto neuvědomíme, tak nepochopíme řadu procesů, které se dějí a které někdo opravdu sofistikovaně, plánovitě řídí. Můžete to vidět na těch internetových diskusích. A pozor, samozřejmě není to jenom otázka České republiky. Oni tyhle pánové s mnohaletou praxí z minulé éry velmi dobře vědí, jak vstupovat do těch měkkých podbříšků, jak je ovlivňovat, jak je manipulovat. A v této souvislosti je důležitá věc, když tady Jefem říká, budou následovat další Brexity. Já vím, poslední věta. Budou následovat další Brexity. Tak vždycky ta stará policejní zásada nebo zpravodajská zásada, chcete-li pochopit smysl, sledujte toky peněz. A je prokazatelné, že například Pegidu financují Rusáci. Je to doložitelný fakt. Takže nedělejme si iluze, že tady prostě různí trolové, kteří obsadí internetové diskuse, to dělají jenom z čirého altruismu nebo protože by měli rádi nějakou svoji pravdu a svoji lásku. Takže pokud někdo říká této společnosti, že jsou to jenom stále stejné evergreeny pravdoláskařů, tak je lépe žít v pravdě a lásce, než žít celý život jako lži nenávistník. Děkuji. Já pouze velmi stručně, já chtěl vyjádřit svůj zásadní nesouhlas s tím, že jsou všichni skorupovatelní. No, určitě nejsou, já znám lidi, kteří rozhodně skorupovatelní nejsou. A určitě to tak neplatí. Já bych se vrátil k tomu, co se tady stalo Honzovi, jak vlastně rozdělil společnost na ty kamarády a pak na ty, s kterými by se nikdy už nechtěl setkat. My jsme bohužel v situaci, že jsme po 25 letech zjistili, že zřejmě víc než polovina této společnosti jsou tito lidé, s kterými Honza Ruml už nechce mluvit. A jsou to lidé, kteří mají proto své nějaké důvody. Strach, zloba, nenávist, nenašli asi důstojné místo v té společnosti. To si myslím, že je nejdůležitější, protože ekonomicky my jsme na tom dobře.
to není sociální, to není pro sociální bouře, to je prostě něco, co se stalo, co tady dlouhodobě zřejmě vzlínalo a uprchlická krize to vyventilovala, to byl katalyzátor a ty lidi vybuchli, ten kotel vybuchnul a my s Ruzou zjišťujeme, že žijeme s lidma, který nepoznáváme. Prostě tito lidé zpochybňují ten systém, zpochybňují hodnoty listopadu, zpochybňují demokratické zřízení, Evropskou unii, NATO, prostě chovají se nepochopitelně šíleně, ale vzhledem k tomu, že jich je strašně moc a je jich teda určitě víc než nás, tak si myslím, že situace je vážná a my musíme k nim najít nějakou cestu a je to strašně těžký. Kdykoliv se zapletete do nějaký diskuze na sociální síti s těma lidma, i hned je poznáte, kdo to je, tak oni mají už prostě zajetý takový katechismus, oni už prostě mají slogany, hesla, oni už nejsou schopni uvažovat a navázat s vámi jakýkoliv kontakt a je to velice těžké. Já jsem z Bruntálu, jo? Já nejsem z Prahy a několikrát ročně tam jezdím, protože tam mám přátele. Těžký kraj, Sudety, nezaměstnanost, takže já nepodléhám tomu defétismu. Možná jako v Spruhu říkám, mně se tam dneska lidi, co volili Zemana, mý kamarádi, které jsem nedokázala zvyklat, aby volili někoho, kdo jim připadal cizí, Schwarzenberga, tak říkají, pro Boha nemohl by být někdo lepší, my jsme z toho Zemana zoufalí, protože mají pocit, vnímají to i ti obyčejní lidi, že nám dělá ostudu. Jo. Takže vůbec to není marné. Druhou poznámku, kterou jsem chtěla říct, navázat na to, co říkal Petr Pithart. Ona teda přímou volbu prezidenta prosazovala už 4koalice. Já jsem byla jeden z představitelů 4koalice, takže už kolem roku 2000 jsme teda intenzivně se o to snažili, pořádali petice. Musím říct, že za poslední rok nebo dva jsem mnohokrát říkala v různých debatách, teď už chápu, proč Petr Pithart byl zásadně proti. No, ale za prvé se to nedá odestát a za druhé to je prostě trend doby. To je to, že nejdříve lidé získali volební právo a když ho mají dlouhou dobu, tak oni si ho chtějí užívat a mluvit do toho čím dál víc. Tady se vůbec nechápe, že ústava je něco, co komplikuje vládu. Tady takový Václav Klaus dokonce dojímal veřejnost tím, že by chtěl, aby ta ústava, aby se mu líp vládlo s tou ústavou. On neměl hemisféru na to pochopit, že ústava znamená komplikaci, meze vlády. Ale tohle to nepochopí. Politikové tady však ale zpravidla vůbec nevědí, ani že jsou věci, které nesmí ani říkat dokonce. Pan Paroubek, aha, pardon. Ten dokonce nedávno řekl v novinách, že on, když vedl spor s jistým věřitelem sociální demokracie, tak hledal především tak kvalifikované právní zastoupení, které se nevyznačovalo jen tím, že dobře se orientovalo v paragrafech, ale mělo konexe u soudu. Chápete, co to řekl ten chlap? Jak to, že není na státním zastupitelství a nevysvětluje, co tím myslel? Chci tím říct, v téhle zemi jsem skeptikem proto, že tady vůbec neznáme cenu pravidel, cenu sebeomezení, cenu mocenského omezení. My jsme si na ní nezvykli, my jsme nespořili žádnou bastilu. My jsme tu moc dostali a aniž víme, že ta moc má mít nějaké principy, něčemu sloužit, tak se v ní válíme jak čuňata v žitě. Asi tady nebude většího Putinopíce, než jsem já, a nebude více nenáviděného člověka, protože publikuji i v tom Rusku neustále a jsem hodně na černé listině všude. Takže mám právo to říct. Putin a jeho režim nepochybně ovlivňuje situaci v Evropě. Ještě víc, než si myslíme. Nejde jenom o to, že vydržuje Peginu nebo On National ve Francii. Ale oddat se myšlence, že problémy Evropy jsou spojeny s tím, co Putin zamýšlí, nebo s jeho intrikami, to je cesta do pekel, to nevede nikam. Nejsme potom ani o trošku racionálnější než ti, kteří říkají, že sametovou revoluci způsobil STB nebo KGB nebo ty ostatní a snáší milion důkazů různých nepravostí a nesrovnalostí.
Konspirologie v zásadě slouží k tomu, aby člověk racionalizoval ten nepřehledný, nesrozumitelný svět kolem sebe. On zjistí, že existuje nějaké centrum, které to všechno ty pykle kuje a to všechno řídí a tak dále. To je k ničemu. Chceme-li vůbec se vyrovnat s problémy Evropy, tak musíme tuto věc zohlednit a zavrhnout. Říct, to není to hlavní. Ty národy Evropy nejsou pronaštvané a méně nebo více, nechci o tom diskutovat, že Putin něco tady provádí. Ale protože proto existují nějaké vnitřní, vlastní podmínky, vlastní problémy a od těch musíme se odpíchnout. Když budeme si navzájem ujišťovat, že Brexit to je záležitost pitomců, tak jsme v háji. Jsme sami pitomci ve skutečnosti, ty největší. Protože Brexit není vůbec příčinou ničeho, ale jenom výsledkem všeho. Výsledkem stavu, který je zcela reálný a který je zcela neuspokojivý, protože EU je konstrukce hanebná. Prostě hanebná, ona je neúčinná. Ona je znemožňující rozhodnutí. Když nepochopíme, že rozhodování EU je znemožňováno, že politika je znemožňována, nejen proto, že neexistuje politický národ, že komise je vytvořena tak, jak je vytvořena, tak, jak funguje vlády národní spásy, které nemůžou mít program přesahující cokoliv. Že to je princip nejmenšího společného jmenovatele vždycky. Průměru, který nikam nevede, nikam nemůže přesáhnout. To je jedno, já nechci teď rozebírat to, ale pochopení toho, že zdrojem problému je samotná konstrukce, je závažná pro nás. Jinak jsme vedle, budeme samozřejmě nacházet Putina, hlupáky, 15 leté, které jsou chytřejší než jejich otce a tak dále. To je k ničemu, musíme vycházet z toho. Brexitu se dalo předejít velmi snadno. Kdyby 3 měsíce před Brexitem ta Unie pochopila, že problém je v ní, a teď mluvím o elitě unijní. Já jsem je jmenoval, 4 lidi, můžeme jmenovat další. A řekla, ano, je to stav vážný, vyžaduje reformu, pojďme se společně dohodnout, jak to máme reformovat. Uděláme politickou konferenci, vedle filozofickou, sociologickou, jakoukoliv. Pojďme zkusit co jiného. Tak ten Brexit by nebyl. Přivolali by Camerona, pár britských ekonomů, oni by spolu přemýšleli o tom. Žádný vůl v Británii by nehlasoval za Brexit, kdyby byl jasný, že reformy se budou konat. Ale ono se děje úplně obráceně. Po Brexitu první řeči těch Schulzů a ostatních je, my se teď semkneme, podle principu bratři, držme se a teď půjdeme dál a ještě tvrději do toho. No tak je to návod na to, jak nic nepochopit a nic neudělat. To prostě nepůjde, přijdou další volby. Takže chci říct, Putin ano, ale pro nás je nejdůležitější pochopit skutečný stav věci. Jinak my nejsme ty racionální, my jsme ty iracionální, kteří schvalují to, co nefunguje objektivně. Potom jsem chtěl k té kroměřížské výzvy ještě říct jako pregnantněji, zase mně se to sice líbí, ale nevyzývejme tady k úplný, já tom sice nejsem bezbřehosti úplný. Já si myslím, že naopak opravdu byste se měli snažit někoho zvolitelného vybrat a zkusit se k tomu dobrat a z tohohle pohledu bych třeba vyzýval k nějakému smíru mezi váma a panem Horáčkem, protože spoustu věcí vidíte jako stejně. Jo? Vy, podle mě ten začátek ale byl už špatně a měli byste to co nejdřív se snažit přebít, protože říkejte, ne, voliči Miloše Zemana, já s vámi nepohrdám, I love you, voliči Miloše Zemana, já vás mám rád, zajímám se o vás, chci vás získat na svou stranu, chci vědět vaše frustrace, chci vědět vaše problémy a to má být ten začátek, protože jinak současný svět, a Petr Pithar tady měl skvělý exkurs do historie, ale stejně důležitý je exkurs horizontální, co se děje všude ve světě, kde se lidi jenom utvrzují ve svých postojích. A všimněte si, že ten Zeman tohleto chce, vlastně to, co vy z naší míry děláte. On vždycky něco řekne, vás vyprovokuje, na Facebooku se celá kavárna se proti němu spouzí a ty lidi, co ho mají rádi, ty si zase říkají, ty zlí Pražáci, oni jsou zase proti němu, takže to je úplně sofistikovaný systém, který je vymyšlený. Takže snažte se nepůsobit tak, abyste utvrzovali lidi ve svých postojích, ale abyste se zajímali o svoje oponenty prostě.
Já jsem člověk, který má jediný vlastně cíl a asi poslání prostě stavět domy a zdá se mi, že to je hrozně pozitivní činnost a teď jsem to nedávno počítal a udělal jsem jich asi 100. Ne? A udělal jsem jich v prostředí politickém, tady když se dívám na pana Pitharta, když se dívám na pana Rumla, když se dívám na pana Kalvodu, dělám další doby za Zemana a za dalších prostě politiků a nic není snazšího. Je to pořád stejný. Jenom jedno vím, že v té svojí práci musím diskutovat úplně se všem. Musím diskutovat s politikama. Musím diskutovat, předvádět se na zastupitelstvech, snášet neskutečně hrozný řeči. Musím diskutovat s investorama, který mají často šílený požadavky. A mojí roli je prostě dovést ty představy všechny do nějaké realizace. To znamená, že se musím domlouvat i s těma, nechci říct to slovo, protože v mých ústech a v mé mysli to nejsou pitomci, protože nakonec ty domy stavějí. A je potřeba prostě v nich vybudit a se všema se nakonec je potřeba domluvit. Co je to jiného než malá politika při stavbě jednoho menšího nebo velikánského domu? Co je to jiného? Ale prostě já nemůžu pominout všechny ty politiky, co jich kdy bylo za tu moji éru. Nemůžu pominout všechny ty úředníky, který tam pořád sedí a prostě co dělají, jenom hážou klacky pod nohy a musíme se s nimi prostě nějakým způsobem dohodnout. Až nakonec blbnout všechny ty mistry a všechny ty dělníky, který je potřeba přesvědčit o tom, že to, co dělají, má smysl. Protože když to nepochopí, že to má smysl, tak se ta práce prostě nepodaří. Ty domy se prostě nepodaří. Všechno, co si namítnou, to nemá kroměřížská výzva a určitě, jak ty lidi znám kolem toho, vůbec v úmyslu, žádný mlácení lidí po hlavě nějakými názory, nějakými zapečencema, floskolema. To nic, my prostě chceme, ani nemáme v úmyslu, aspoň já to tak cítím, dehonestovat další lidi nebo vysvětlovat, proč ten či, který je třeba nevhodný, už vůbec jsme se nezapřetli do žádného konfliktu s Horáčkem. On si vyvolal sám. My jsme necekli na jeho adresu ani slovo. Vůbec jsme nedehonestovali Zemanovi voliče, ani Zemana dokonce. Až nad rámec. No a novináři to nějak pojali, nějakým způsobem to karikovali, z toho potom vznikl ten pocit o tom špatném začátku, ale já si neuvědomuji žádnou chybu, kterou bychom si zpětně vyčítali v tomto smyslu. Chtěl bych zdůraznit, nebo podtrhnout to, co řekl Honza Kalvoda, samozřejmě, už to tady padlo několikrát, že cesta je cíl. My nemůžeme v tomto úsilí prohrát, protože my, když se prostě nedomůžeme prezidenta, tak ta práce, která bude vykonána, ta má smysl. To je to, proč to děláme. A to je taky ten subjektivní moment, tady se bavíme o objektivních podmínkách, ale ten subjektivní moment je, že my, aspoň tak já to cítím, ani nemáme právo v tuto dobu být pasivní. Jo? Co potom bude vykládat svým dětem? Co budeme říkat sami sobě, až se to tady podělá? No stál si s otevřenou pusou. My máme nějakou odpovědnost i vůči té sametové revoluci, to je takový termín, ale když jsme tam všichni byli, víme, o co nám šlo. A my nemůžeme teď dělat, jako že to nebylo, ale taky nemáme právo zaujímat jakékoliv populistické postoje, přizpůsobovat naše hodnoty a priority a žebříčky a pocity a naděje přizpůsobovat tomu momentálnímu trendu, který je prostě neblahý. Jo. Čili my nemáme právo nemít názor. Jsme parlamentní republika a musíme to prostě držet, to znamená i s těmi partajemi a musíme na to mít prostě silný názor nejen na občanskou společnost a na kroměřížskou výzvu. Budou to ty partaje. Jestli máte nějaký jiný nápad, jsem s tím. Já o něm nevím. Jenom řeknu, jak končila první republika. Tam byl po 15. březnu byla taková zvláštní doba,
ještě to nebyl teror, samozřejmě už se zatýkalo, ale hemžilo se to různými programovými odbojovými skupinami. Já jsem nakonec přečetl asi 22 programů do poválečného Československa. Od krajní pravice po krajní levici. To byly programy lidí, kteří to mysleli smrtelně vážně, taky většina z nich se nedožila v té doby, protože pak přišel opravdový teror a prostě je sebrali. Ti lidé to mysleli strašně vážně. Já vás ujišťuju, že se nikdo nechtěl vracet k parlamentní republice s politickými stranami za první republiky. Jak to nakonec dopadlo, prostě to víme. Ano, bylo mnoho důvodů prostě být velmi kritický k tomu režimu, ale to, co přišlo potom, přece nebylo lepší, abych to řekl stručně. Prosím, mějme tohleto všechno na paměti.